Dále se podíváme, jak je možné vytvářet víceúrovňové seznamy. Nejdříve si ještě náš dokument přejmenujeme. Víceúrovňové seznamy používáme například v nadpisech kapitol a podkapitol. Jedná se o jakýsi rozšíření číslování toho seznamu. Vidíte třeba zde racionální čísla podkapitola za A, desetinná čísla podkapitola za B, zlomky. Podobně si zkusme vytvořit i náš víceúrovňový seznam. Opět zvolíme číslovaný seznam. Píšeme název hlavní kapitoly. Po zmáčknutí klávesy Enter nám naskočí druhý název kapitoly, ale my chceme podkapitolu, takže použijeme zvětšit odsazení. Odsazení se nám posune a automaticky přiřadí další označení kapitoly, tentokrát 1A. Po zmáčknutí klávesy Enter můžeme psát další podkapitolu. Opět po zmáčknutí klávesy Enter nyní již nechceme psát další podkapitolu a chceme založit novou hlavní kapitolu, takže tentokrát zvolíme volbu zmenšit odsazení. Vidíte, automaticky se nám čísluje druhá kapitola. A opět zvolíme zvětšit odsazení. Zmenšíme odsazení a můžeme založit novou kapitolu. Někdy je vhodné a setkáme se s tím, že po napsání části seznamu potřebujeme použít psaní běžného textu, takže zrušíme číslování zmáčknutím tlačítka číslovaný seznam a píšeme běžný text. A po napsání běžného textu bychom rádi pokračovali v číslovaném seznamu tak, jak pokračuje. Takže opět zvolíme číselný seznam. Protože číselný seznam nám začíná počítat znovu od jedničky, zvolíme pravé tlačítko u seznamu a znovu zahájit číslování, tentokrát od čísla 3, že jsme skončili dvojkou. A můžu pokračovat psaní seznamu, takže třeba můžeme ukončit seznam. Podobně to s víceúrovňovým seznamem i u seznamu s odrážkami. Takže zvolíme seznam s odrážkami a můžeme psát třeba snídaně, klávesu Enter a ke snídani bude zvýšíme odsazení a bude třeba. Zmenšíme odsazení, bude oběd. Opět zvětšíme odsazení, bude. Zmenšíme odsazení a můžeme ukončit.